Jaden, congratulations. Can you tell me a few words about the game? Tavi played pretty well. You know, we could have defended a little better, but we were making shots and grabbing rebounds, so it resulted in a win, and that's all we care about. Thank you. Okay, coach, so congratulations. Can you tell me a few words about the game? I thought everybody really contributed today. I thought offensively we were really good. We shared the ball. We attacked the basket. We're really good in the paint, you know, offensive rebounding and attacking the basket in the paint. And then the second half, we shared the ball really, really well. Thank you. No problem. Můžeme vrátit zhodnotit utkání. Těžký první zápas pro nás. Kooperativně, myslím si, že jsme odvedli dobrý výkon. Bohužel navíc, že si to nestačilo. Udělali jsme některý zbytečný chyby v koncovce. V prvním poločase zase měli problémy, že USK dávalo jednoduchý koše spod koše. Zápěl nás to jedné jich do skoku, ale myslím si, že to, co jsme si řekli před zápasem, že hlavně musíme do zápasu vstoupit do druhé ligy, podávat si míš útoku a hrát pro obranu, myslím si, že nám se nám to relativně dařilo. Bohužel na vítězství to nestačilo, nám nezbývá nic jiného, než se poučit z těch chyb a ve středu nás čeká další zápas doma s Ústím, takže video, trénink, jak říkám, poučit se z chyb a nechce se na středu. Díky moc. Mám tady zhodnotit utkání, jo? V prvním řadě chci pogratulovat USK a trenéru Bělovi k vítězstvu. Myslím, že fanoušci mali možnost vidět dobré exkluzivní utkání. Nám se nepodařil vstup do toho zápasu, ale naši hráči ukázali charakter a bojovali, vrátili se. Nebyť malých individuálních chyb, si myslím, že mohli jsme pomýšlet ještě nejlepší výsledok. To bude možná taká daň za to, že buď jsme nováčik, alebo máme veľa hráčov, ktorí naberajú skúsenosti z KMBL, ale to si myslím, že bol možno taký rozhodujúci faktor na konci toho zápasu, kde sme si samozrejme nedokázali postrážiť Campbella, ten ukázal svoju kvalitu. My sme na to nedokázali reagovať a ten výsledok konečný, možno na ten predbeh je trošku krutý, ale USK Campbellovi bolo dneska lepšie a asi zaslúžene vyhrali. Díky.